Dobrý den, rád bych vás přivítal u dalšího z videí pro domácí cvičení, které jsme pro vás připravili ještě předtím, než pro vás otevřeme nový klub WorldGym. Jmenuji se Vladimír Pajič, ve WorldGym budu fungovat jako šéf-trenér a spolu s naší osobní trenérkou Monikou máme pro vás připraveno cvičení na posílení celého těla, které můžete začít ještě předtím, než se potkáme osobně v našem klubu. Jak už jsem řekl úvodem, budeme procvičovat spolu v tomto videu celé tělo. Začneme posilováním zadečku. Vy se opřete o stěnu, je to úplně jedno, kterou si ve vašem bytě vyberete, a půjdete do zanožení jednou nohou. Dávejte pozor na postavení beder, abyste pracovali opět jenom v kyčli a cítili postavení zadečku, takže u každého opakování půjdete do kontrakce neboli zatnete ten sval, který procvičujete. Nebudeme vás zase obtěžovat s nějakým počítáním, půjdete na každou nohu 30 vteřin a veškeré cviky, které uvidíte v tomto videu, si projedete 4x dokola. Dalším cvikem v dnešním kruhovém tréninku budou dřepy. Posilovat budete komplexně stehna a zadeček. V tuto chvíli vám Monika předvede provedení. Dávejte si pozor na podsazení beder, abyste se neprohnuli. Jdete vyloženě zase, cvičíte s vlastní váhou. Rukama si můžete pomoct kvůli stabilitě. Nahoře pozor na propnutí kolen. Neudělejte úplně zámek, ať vám zůstanou pořád pracovat svaly a zůstávají v tenzi. Zase platí. Nepočítejte opakování 30 vteřin. V tuto chvíli už jsme se plynule přesunuli na podložku, aby jsme vám předvedli cvičení na posílení zádových svalů. Posílíte záda od extenzorů až po mezilopatkové svaly. Zůstanete ležet bříškem na zemi, nohy jsou volně uloženy, tak abyste leželi víceméně pohodlně. S výdechem přitáhnete lopatky a mírně se zakloníte v bedrech. Dávejte pozor, abyste nešli až do vysokého záklonu, jenom abyste cítili zapojení spodní části beder a extenzorů páteře. Nahoře ve vrchní části, ve chvíli, kdy přitáhnete, stáhnete lopatky k sobě a zase opět pocítíte zapojení mezilopatkových svalů a širokého svalu zádového. Dopředu jdete do protažení, abyste uvolnili celé svaly zádové. Pokračujeme postupně dalšími svalovými partiemi. V tuto chvíli se zaměříme na prsní svaly. Dáme si takzvané holčičí kliky, to znamená, zůstanete na kolenou, dávejte pozor na vyšpulené zadečky, tělo zůstává pořád v jedné ose s páteří a půjdete s nádechem dolů, vpustíte se v loktech, tak abyste se dostali do pozice, odkud se dokážete sami zvednout. Nemusíte jet striktně až do polohy, do které jede Monika, ta je zvyklá trénovat a vy si zvyknete s ní, ale tak, abyste cítili, že máte pořád oporu na to, abyste měli dostatek síly na to se zvednout, takže si klidně zkraťte pohyb a dostanete se časem do té fáze, které je tuto chvíli Monika. Jak vidíte, přesunuli jsme se do části, které můžeme říkat domácí fitness, protože už máme i cvičení pomůcky, které najdete doma. Můžete použít PET lahve, záleží na vás, jak velké použijete, jestli budete mít půl litrovky, litra, půl nebo dvoj, záleží to jenom na vaší fyzické kondici a projedeme si svaly ramen. S výdechem půjdete do předpažení, dávejte pozor, abyste lokty měli až v úrovni ramene a cítili, že se do toho opravdu deltové svaly zapojí. Dole neodložíte úplně na stehna, ať zůstává pořád zapojení ramenních svalů. Takže přes svaly ramen jsme se dostali ke svalům tricepsů. Použijete zase opět vaši oblíbenou zátěž, což je PET lahev naplněná vodou. S výdechem půjdete do tricepsové extenze, tak abyste cítili u každého opakování opravdu zapojení tricepsových svalů, že propnete ruce, zabráníte tak takovým tím záclonkám, jak se jim lidově říká, vaše ruce budou pěkné, pevné a další práci už necháte na nás ve chvíli, kdy se uvidíme v našem klubu. V tuto chvíli budeme pokračovat s posilováním svalstva paží, bicepsy jsou na řadě. Takže vezmete si svoje oblíbené PET lahve dle vaší libovolné volby a s výdechem půjdete do bicepsového zdvihu. Dávejte pozor nahoře, ať si lahve nebo zátěž, kterou použijete, nepoložíte na ramena, ale pracujte tak, abyste cítili, že zatnete bicepsové svaly. Poslední cvik, který jsme si pro vás připravili v tomto videu, budou zkracovačky na břišní svaly. Kolena jsou na šířku kyčlí, chodidla leží na zemi, vy ležíte na podložce s rukama za hlavou nebo v úrovni spánku. Dávejte pozor, ať se rukama netaháte za hlavu, ať vás zbytečně nebolí za krkem a nezvedáte se nadměrně do pozice jakoby z podložky, aby vás nebolely záda. Je to cvik pouze na břicho a jenom břicho máte cítit. Takže já poprosím Moniku, aby s výdechem jdete nahoru tak vysoko, dokud neucítíte jenom kontrakci v břišních svalech. O nic jiného toho cviku nejde. Dávejte pozor, ať ve spodní fázi nepoložíte hlavu na zem, aby se svaly nevyply a určitě je ucítíte velmi dobře. My vám s Monikou děkujeme za sledování našeho tréninkového videa na posílení celého těla pro dámy a těšíme se s vámi na shledanou v našem klubu WorldGym.